Ahoj, máme tu třetí den šátkové výzvy. Dnes je na řadě batoh. Ale protože už jsme batoh vázali několikrát, tak se trošku ozvláštníme. Budeme zakončovat na dalším kroužek. Takže taková obměna. Vezmeme si šátek ve středové části. Vezmeme s šátkem v délce 3,7 metru. Tuto část si položíme na zádička dítěte. Tak. Dítě si vyšupneme na záda. Tak. Uložíme si ji tam, kde potřebujeme. Oblast. Zajistíme horní popruh, horní len mezi bradu a hruď. Spodní len si založíme, zakapřeme. Chytneme si zakastovanou lásku spolu se stehínkem až pod kolení lemce. Zatáhneme blíže krku, lásku stáhneme. Lásku si nabírá do ruky. Znovu. To si zase co nejblíž krku. Panečky, co nejblíž hlavičce. Tak zde si hlídám, jak mi látka pracuje. Můžeme ještě jednou. Tak. Tak, zakapsovaná je, dotažená je taky. Takže základ batohů máme hotový. Teď si vezmeme rýsingový kroužek a druhý šátku prolékneme přes kroužek dovnitř. Takže jednu část zajistíme mezi kolena a druhou část. Hlídáme si, abychom šátek nikde nepovolili, až se nám neuvolní dotažení. Vezmeme si jeden z popruhů, chytneme si opět látku se stehínkem a popruh vedeme přes nožičku pod kolínko na protiléhou stranu. Opět si vezmeme šátek, nožičku se stehínkem, střed kapsu pod prdelkou a protiléhou. Teď nám tu kroužek trošku pověl, chytneme si opět popruh mezi kolena a ten, co máme v ruce, protáhneme ze zhora do kroužku. Takže vlastně nebudeme zakončovat na úzel, ale látku šátku zajistíme v kroužku. Opět ze zhora. Stáhneme a stáhneme. Takže ještě si doladíme do stahování. Šup, po celé šíři. Dotáhneme oba dva a dořešíme si polohu míča. No, mi tam vlastně nějak. Batoh ze zakončení na ringsingový kroužek. Ahoj!